Takže Honzíku, naviguj, prosím. Směr navig... hospoda! Směr hospoda! Ne, tak, dozadu. Zastav. Natoč mě jakoby doleva. Tam, přes, ano. Tak. Dozadu. Chytni ten provaz pořádně, jinak ho přejede. Doprava. Kdyby si řekl, že tady chceš dělat něco takového, že ti to vlastně budu to pomenout. Tak dozadu můžeš? Co? Dozadu už můžeš? Ne, no, to už. Ale ty můžu, ne? Stačí, můžu ještě. No, tady se, jak dali jako nic, ty tady jako zase. Dozadu. Dozadu, já ti řeknu, až budeš zastavovat. Nebo budu mi jasný prava, ale tak. Tak dozadu. Protože oni to mají dobré. Tak, výborný, výborný. Dopředu. To nic není. Ne, dopředu. Jo. Tak, pořád dopředu, mírně doleva, fakt mírně. Tak, výborně, úplně paráda, rovně. Pořád rovně. Ještě malilinka to doleva. Fakt mali, dobrý, výborný, rovně. Ješ. Jo, doprava. Je. Rovně. Rovně? Jo. Doleva trošičku. Rovně. Pravá ostrá. A pravá ostrá. A rovně, a je to tak. No!